Vítám vás všechny na mojí přednášce jeden rok se Steam Deckem. Ono to je trošku víc než jeden rok, ale nechal jsem to takhle v tom názvu. Mé jméno je Michal Konečný. Co se týče mojí práce, tak pracuji jako senior software engineer v Red Hatu, ale to se Steam Decku vůbec nějak netýká. A kdyby vás to někoho zajímalo, tak jsem v podstatě team lead pro Fedora Infrastructure and Arelange team, takže pokud by vás někoho to zajímalo. Mám tady svůj e-mail, svůj Matrix a v podstatě se do toho pustíme. Takže první, čím začnu, je jeden příběh. V podstatě se psal rok 2021 a bylo to někdy kolem srpna, někdy na začátku srpna. A Valve v té době oznámil, že otvírá v podstatě preordry pro Steam Deck. První den mě to až tak moc nezaujalo, ale začal jsem prostě postupně se na to, o to zajímat a asi třetí den jsem se tam přihlásil, že bych si ho rád pořídil. No, to, že jsem si ho objednal až třetí den v tom předobjednání, mě posunulo k prodeji asi o 3 měsíce, ne o 4. Takže jsem ho dostal v květnu minulého roku. A musím říct, že jako byl jsem překvapený, když mi to přišlo. Přišlo mi k tomu zařízení samotný. Přišel mi k tady k tomu tohleto, což je v podstatě obal na přenášení. A zařízení bylo v podstatě připravené rovnou k použití. No a teď, protože už je to v podstatě rok, tak postupně se vlastně objevují nový a nový věci. Je pravda, že Steam Deck má úžasnou komunitu. Je tam strašně moc lidí, kteří se tomu zařízení věnují. Je celý je vlastně otevřený, běží na něm Linux, sice je ještě pár hardwareových věcí, které nejsou upstreamové, ale většina věcí už funguje. Zkoušel jsem na tom, měl jsem přednášku na, myslím si, že to byl Flock, nebo Nest, jeden rok, Fedora Nest, kde jsem ukazoval, že jsem na něm měl nahranou Fedoru. Fungovalo to s pár problémy, jako třeba, že nešel zvuk, což je trošku větší problém, ale jako to je právě problém toho, že tam není hardwareová podpora ještě v upstreamu. No a tady tohle je ukázka, co všechno se vlastně objevilo třeba na Thingiverse, co je ke Steam Decku. Dole vidíte nějakého maskota, to vůbec nevím, co to je. Viděl jsem to poprvé, ale říkal jsem si, vypadá to pěkně, tak to sem hodím. Tamto nahoře je taková ta fotka, která není moc kvalitní, tak to je to, co mám doma. To je vytisklý stojan vedle postele. Ten maskot je, pokud správně, pro vydání Steam Decku v jihovýchodní Asii. Oh. Jo, to je možný. Jak říkám, já jsem to jenom našel. Líbil se mi třeba ten stojan, ta dokyvací stanice s těma větráčkama, že můžete přidat větráčky. Pak tamto nahoře je taky nějaká dokovací stanice. Strašně je hezký ten znak Valve, prostě udělaný prostě jako stojan. A všechno je to možnost si vytisknout. V podstatě je to všechno k dispozici. Já to mám přidělaný na stole vedle postele a vždycky, když jdu spát, tak ho tam dám. Takže tam spí vedle mě. No, další věci, co přibyly, tak jsou oficiální věci pro Steam Deck, jako různý propriety, accessories, v tomhle případě různý dokovací stanice se prodávají oficiálně. Dají se sehnat různý kity, které můžete udělat. Mám v plánu si ho časem koupit nějaký takový ten průhledný kit a udělat si to na to a dát si to dokupy. Pak jsou na to různé vyloženě stickerky, které se na to dají dát a vypadá to jako líp, jenom jako skiny. Je toho mraky a objevuje se toho čím dál víc. Další věc je, tohle už je oficiální dokovací stanice. Tu teda nemám, nevyzkoušel jsem ji, co jsem ale viděl, tak lidi jsou s ní spokojení, jako funguje dobře. Mám koupenou v podstatě USB-C dokovací stanici, nebo spíš USB-C rozbočovač, to bylo braný.
Co je potřeba splňovat, tak Steam Deck jako takovej má příkon 45 W, když je potřeba nabíjet, takže je potřeba, aby tam bylo tohle a ještě něco navíc. Já mám třeba 65 W dokovací stanici a funguje dobře, musím říct. No a tady jsou věci, co je strašně úžasný, že Valve vlastně vytvořil Steam Deck s tím, že to má být dlouhodobě udržitelný zařízení. Takže existuje na iFixit, jde koupit skoro všechno, jde to koupit i mimo, ale na iFixit jde koupit oficiálně všechny v podstatě komponenty Steam Decku, když chcete cokoliv vyměnit. Jo, dokonce jsou na to oficiální návody, můžete najít vyloženě YouTube videa, kde je vidět, jak se Steam Deck rozebírá, jak se dostat k jednotlivým komponentám, co na tom jde vyměnit. Viděl jsem lidi, kteří už si vyměňovali ventilátor na tom, že jim ten původní neseděl. Viděl jsem lidi, co si na tom vyměňovali ten SSD disk, protože jim neseděl, ale tam vyloženě Valve a i sám lidi varoval, ať to nedělají, pokud není nutný, protože u toho SSD disku je problém s tím, že oni ho mají udělaný tak, aby se nepřehříval a u každého to nemůžou zaručit, že se tam něco nepoškodí. Navíc jsou tam heat pipeliny pro to GPUčko a ty jsou v podstatě u toho disku, takže je možný je poškodit, když se to dělá. Takže oni nedoporučují, aby si to člověk dělal sám, ale zároveň dávají k dispozici návody a všechno, prostě, aby si to člověk mohl udělat sám, když chce. A když na to má znalosti. Tak, a teď se dostávám ještě k věcem, k čemu vlastně Steam Deck byl stvořený, a to jsou hry. Takže v podstatě toto je ProtonDB, pro ty, co hrajou pod Linuxem, pravděpodobně to znáte. Je to v podstatě databáze, kde je ukázaný, jak kompatibilní je vlastně hra s Protonem, což Proton jako takovej je emulační vrstva nebo vrstva, která pomáhá rozchodit v podstatě Windows aplikace obecně pod Linuxem. Převádí ty kóly a na něco, prostě, čemu Linux rozumí. V případě Protonu je to zaměřený primárně na hry. Na ProtonDB, protože v podstatě jedna z oficiálních věcí, tak je tam ukázaný, i jaký množství v podstatě knihovny na Steamu. Jak vidíte, těch počet těch her je skoro 80 000 teď na Steamu a z toho je asi přes verified jenom 3%, ale u těch ProtonDB medals, což jsou v podstatě hodnocení od těch lidí, už je vidět, že je to třeba 10 tisíc, prostě už tam je věcí. Je to jako hodně pěkný, zvyšuje se pořád ten počet těch verifikovaných titulů. V současné době je tam nahoře 4 tisíce a těch i hraných je 12 tisíc přibližně. Tak. A musím říct, že co si s tím právě... Co hrávám, tak většinou to sedí. Sám tam přidávám nový a nový, může kdokoliv do toho přispět. Můžete i anonymně, ale dá se prostě prolinkovat se Steam účtem a vyloženě to nabízí věci z vaší knihovny. Dělal jsem s tím trošku problém, když jsem chtěl přidat něco, co v knihovně nemám, že jsem to hrál ze sdílené knihovny, tak už mě to trošku nechtělo povolit, ale jde to, když se napíše přesně název té aplikace, tak to najde. A pak tam člověk prostě jenom dá... Má to nějaký dotazníky, ptá se to na to, jestli to šlo nainstalovat, jestli to šlo spustit, jestli je možný prostě to jenom zapnout a hrát. A pak jsou tam nějaké věci ohledně toho, jestli byla nějaký grafický problémy, problémy se zvukem, problémy s přepínáním prostě do ostatních oken a podobně. A pak vidíte v podstatě hodnocení těch lidí, to bohužel nemám zrovna otevřený, můžu ukázat později. Ale tam je vyloženě vidět u každé hry jako hodnocení. Jsou tam nejnovější vždycky nahoře. A teď už to rozdělili na to, že je tam PC a Steam Deck zvlášť. Takže pokud chcete jenom Steam Deck vidět, že tam většinou bývá, že lidi říkají ještě, jak je to s ovládáním, jestli to na tom Steam Decku jede dobře, jako co se týče periferií, tak to je tam v podstatě všechno vidět. Tak, tohle je další stránka. Já, slajdy jsou nasdílené už v programu, takže pokud by se někdo chtěl podívat, může. Ty linky jsou vždycky u každého slajdu dole. Tohle je Check My Deck. Dělá to nějaký člověk,
jako v podstatě je to open, dá se k tomu najít trojáky, všechno. A je to, že si tam přihodíte svůj profil a ono vám to ukáže, nemusíte se tam ani přihlašovat nějak, stačí tam dát jenom číslo svého uživatele a ono si to načte knihovnu a wishlist a ukáže vám to, co z toho je verifikovaný na Steam Decku, co z toho je ještě unknown, co dokonce to ukazuje i ProtonDB rating, user reviews, dokonce cenu, jestli je to ve slevě a podobné věci. Je to docela pěkná věc, už jsem tomu vývojáři přispěl, protože se mi to strašně líbilo a používám to od té doby vlastně, co mám Steam Deck. A pořád vidím jenom, jak to roste, ta kompatibilita té knihovny. A taky je to dobré, když se chcete rozhodnout pro něco nového, tak v podstatě si tu hru tam najdete a vidíte to hned všechny ty informace. Dokonce, to budu o tom mluvit později, ale pro ten DB rating se dá dát třeba i díky nějakým featurám přímo do Steam Decku, takže vidíte přímo u hry, jestli jaký to má pro ten DB rating. Tohle je Steam Deck Repo Manager. V podstatě, jak se zjistilo, že video na Steam Decku je jenom nějaký, mám dojem, že to byla MP4 nebo AVI, já už teď nevím, nějaký prostě jenom video, který je v určité složce, tak lidi od té doby začali dělat jako videjka do toho. Tohle je v podstatě Steam Deck Repo Manager, je to vyloženě na FlatHubu se to dá najít, je to Flatpaková aplikace a dají se v tom hledat prostě ty filmečky. Můžete si tam nahrát, Valve už to zlepšil tím způsobem, že jednak ten filmeček jde přeskočit, protože tam někdo nahrál 8-hodinový Nyan Cat a zjistil, že to nejde přeskočit, takže mu to 8 hodin startovalo. Takže takové věci tam byly. A plus ještě mají teď možnost, že se dá random vybrat. Takže při každém startu vám to ukáže úplně jiný videjko. Je to strašně pěkný a je to něco, na čem se člověk může prostě vyblbnout, že si tam hodí, co chce. Pak další věci, tohle je vyloženě FlatHub. Na FlatHubu, když zadáte Steam Deck, už vidíte, že je tam spousta věcí. Je to i díky tomu, že vlastně na tom Steam Decku běží v podstatě normální KDEčko s Discoverem, takže Flatpaky se tam dají normálně nahrávat. Takže díky tomu spousta aplikací začala naraz dělat jako Flatpaky. Dobře. Takže dá se to tu najít. Okay. Tady je jedna věc, která je taky úplně úžasná. Jmenuje se to Decky Loader. Je to věcička, která vám umožní mít nějaký pluginy přímo v tom game modu, co má Steam Deck, vlastně ne v tom desktop modu, ale je tam třeba automatický updateování Flatpaku, přesto já to používám právě na tu ProtonDB, třeba můžete si tam nahrát něco, co vám přehrává nějak písničky z těch her, když najdete do screenu a podobné věci. Je tam toho hodně a mají celý store a jakmile to nahrajete do toho, tak se to samo aktualizuje, nebo samo vám to řekne, že je aktualizace. Můžete si jednotlivý ty pluginy vypínat, zapínat. Je to strašně dobře udělaný, má to vlastní store, takže strašně dobře s tím pracuje. Pak tu mám ještě tohleto, Heroic Sims Launcher. To je v podstatě způsob, jakým se dají hrát hry z jiných storů než ze Steamu. Je to asi nejjednodušší. Mají přímo podporu Steamu, podporu ve Steamu, že vlastně, když to přidáte jako Steam, tak funguje, když to přidáte do Steam knihovny, tak to funguje i v tom game modu. Má to podporu i kontroleru, dá se v tom normálně fungovat. Přidáte si tam GOG knihovnu, přidáte si tam Epic. Je to primárně dělaný pro Epic, já to používám teda na GOG. A v podstatě můžete hrát cokoliv z té knihovny s tím, že si můžete přepínat verze Protonu, různé věci si s tím hrát. To funguje. Častý updaty, musím říct, že jako každou chvíli je nějaký update na Steam Deck. Často je to jenom v betě a v preview a pak přeskakují v podstatě na stable. Teď dělají nějaké úpravy jako graphical user interfaceu, takže postupně se to zlepšuje. A tady ještě přidám nějaké osobní zkušenosti. V podstatě od té doby, co mám Steam Deck, jsem nepustil herní počítač, co jsem měl doma. Takže už takhle funguju teď už dlouho a po půl roce, co jsem ho zapínal, jen kvůli tomu, abych občas udělal update, tak jsem ho někomu věnoval. Teď pomáhá někomu učit se s 3D grafikou, což je taky fajn. Takže tohle to mám jako primární herní zařízení. Doma to mám připojený přes tu dokinu k televizi. Jak vidíte, na tom screenu to normálně jede.
ten PS4 ovladač, co k tomu mám, funguje úplně bez problémů. Dokonce ten touchpad funguje jako touchpad v tomhle případě, takže se to dá použít i na trošku na to ovládání toho desktop modu. Tam už je lepší klávesnice a myš teda. Ale používat se to dá. Ne všechny hry s tím umí teda fungovat, ale většinou je to zmíněný už právě na té, buď na tom Steamu, anebo je to zmíněný přímo na té ProtonDB, že to třeba nefunguje. Tak, to je všechno. Já jsem koukal, že už pomaličku končím toto a teď se potkám na dotazy. No. Dobře, otázka byla, s čím ty hry přesně nedokážou fungovat. Jde o to, že některý mají problém s externím ovladačem. Oni ho často jako najdou, ale je potřeba ho ručně přepnout. Že ten Steam Deck si ho, nebo ta hra sama si ho neumí najít. Je to vyloženě většinou napsaný, když je verifikovaná, nebo Mark většinou označená jako playable, tak je tam napsaný, že nefunguje s externím ovladačem, je potřeba ho ručně toto. A nebo vím, že jsem u některé četl, že vyloženě nefungoval Bluetooth, připojení přes Bluetooth. Nevím proč, ale nefungovalo to. No. Kolik mám času ještě? Dobře. Tak. Jo, otázka, jestli si pořídím OLED. No, před pár dny, nevím, kolik dnů zpátky je to. Včera, no. Předvčera. No, Valve oznámil, že bude vydávat novou, lepší verzi Steam Decku. Je vylepšená v tom, že je tam lepší výdrž baterie, je tam OLED display. Já osobně si ho pořizovat nebudu, protože s tímhle tím jsem spokojený, nevím, proč bych pořizoval ještě druhej, ale pro ty, co by měli zájem, tak oni doprodávají i ty starý za lepší ceny teď. Takže pořád je to docela vysoká cena, ale už je to mnohem lepší. No tak, chytni se. No, já mezi tím odpojil. Nevím proč. No, ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak vám děkuji za pozornost. A doufám, že se vám to líbilo.